Halo. Tak čau, to lidi, dneska vás vítám u hry Fitness Game. Už tam to načítá. A my jdeme hrát. To nechcem. No. Dělej. Jo, už. Jo. Vlastně. Dáme mu prostě tyhle, na tyhle. Jo, tyhle. Pousí. Tyhle a oči mu dáme moje. Tak, jdeme hrát. Kati mě nezajímají vůbec. Běj, pocházej. Můžeš projít? Tam chci jít já? No. Ne. Jo. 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 Baby. Ne. Baby. Dávaj. Ještě 20 sekund. Co? Jsem to 20. Jdeme. Dáme si nějaký zápas, co na to. Pojď jako chlap proti chlapovi. Ne? Oh, on je zůlejší. A mám to vůbec nevadí. My tady nevyhrajem. Jak se říká, není to o síle, ale o to, jak umíš. A to není vůbec pravda. Jo, to vím už. Bože. Mě to nezajímá. To, co se říká, tak to je možno tak ve hrách. A v realitě ne. Když jsi silnější, tak prostě vyhraješ. Tak to bývá. Já myslím, že on dostal dost už. Tak si vzdej už. O tady tu neutečeš, jsi v rohu. A on je silnější. To vím. Jaké mám nějaké tělo, to není možný.
Oh, Botox. Bot. Bot, ráš, my jsme silnější, že, lidi? Asi jo? Tak dejte like a odběr, prosím. To tak můžete udělat. A budete taky o dost silnější. A zbijete všechny, úplně všechny. Jinak. Napište do komentářů, koho jste volili za prezidenta. No a když, teda koho byste chtěli za prezidenta. Dělej! Zase ko! Ne! On mě porazil! Jsem mi dával pozor. Teďka. Takzvaně chcípnuš. On má pro strach. On tady půjde namakaný typek. Teďka tě zbiju. To jsem si zatím jenom vyzkoušel. Jaké se zdrzou. Polčas. A zase to mi zamrzlo. A jinak, já jsem se zapohražím, že jde suši jenom mě. Najedám si sandu. A doufám, že mi nikdo nepřeruší. Protože to by bylo hnusný od vás všech. Jako ne, od vás fanoušku. Jo, vyšel jsem. Ale od mojí sestry takhle. Takže to by bylo z dnešního videa všechno. A pokud chcete druhý díl, tak na tohoto video dejte like a prosím ještě odběr. S váma loučím. A ještě si můžete dát odběr třeba u Moniky. A čau.